Pozor! Pane majore! Jak si zde dovolujte spát? Víte, já měl guláš, já jsem unavený. Jaký guláš? No, guláš. 20 kliků, dělejte! To je ulan tohle. Jaký ulan? Nepočítám dalších 30. Jedna. Jak se zde dovolujete smát? Já do vás budu krabit. 58 ne, já budu střílet. Já do vás vystřelím takovou, jestli neuděláte těch 20 kliků, tak dělejte, jinak vás to bude bolet. To je debil. Jo, Kaspare, jsem připraven ke střelbě. Vy máte zbraň. Děkuji vám. Střílejte na ten bílý terč. Ano, provedu. Stačí přesun na 2 hodiny. Co vole, na 2 hodiny? Provedu. Jaký vole, já jdu si pro zbraň. No tak nederte ho, ty hajzle. Ne! Kurva! Co to je zde? Já do vás budu muset střílet. Ne! Mám zde zajatce poťáka. On do toho hovado mě ostrý. Takže stříl do bytí plynujem. Go. Jdeme. Kurva, děkuju. Kurva. Co si zde mrtvá dovolujete cucat prst? Já žiju! Kapitáne, ohlašuji správné dobytí našeho praporu. Ne. No co čumíš? Připni ty hajzle, skurvený. Teď jako já půjdu teď. Když jsi toho zabil, šmejda, vejte ho. Myslí tady. Ty čuráku! Musím to. Žije. To byla uspávací rána. Šulín. Pochodem kurva. 1, 2, raz, 2, 3. Nebo jak to je, kurva. Pane majore. Ano? Velitelí, mám dotaz. Chce se mi strát? Tak se vyserte! Jako hned tady? No, jako když se vás chce srat. Tady není WC s maďarským papírem? Si děláte prdel, chcete... Tady se vám vysrat? Ne, jděte za strom! Vy hovado! Táhněte, jinak to do vás naperu dávkou. Musíte Kurva, to je z těch vašich fazolích ta sračka. To je guláš, pane. No já ho dám guláš. Postupem chod. Levá, raz, dva, 3. Hele, nějací Japončici, šéfe, máme sejmout. Ano, páte. Je po nich. Jdeme.
Jdeme. Postupujte. Kurva, mají laseromety! Co je, šéfe? Ty vole! On sebl! Šéfe! Jste živej? Tak pohyb, co to je? Neflákáme se! Ježiš,